Může se to zdát až neuvěřitelný, ale Kawasaki nám připravila pro novou sezonu Endura a dokonce homologovaný Endura, normálně se značkou, se světlem, tak, že může jezdit v silničním provozu, a nebo je možnost pořídit si takovou tu cross country verzi, kdy vlastně dostanete offroadovou motorku, která není tak výbušná, tvrdá, jako třeba motocrossový speciál KX250 anebo KX450, ale je to přizpůsobený ježdění cross country nebo takovýho toho endura, kdy máte motorku trošku jemnější, jemnější rak na motoru, jemnější na pérování. No a je tady samozřejmě 18-kový kolo vzadu, protože, jak známo, motocross jezdí s 19-kou. Pro motocrossy, pro endura, pro cross country modely je vlastně stejný ten motor, ten základ. Ale u těchto endur, který jsou homologovaný pro silniční provoz, je pochopitelně jiná mapa, to znamená, ten motor je takový hodnější, takový pružnější, protože to je u endura potřeba jako sůl, a v takových těch trialových pasážích, pomalejších pasážích, tam výbušnost motocrossu by byla, jak se říká, na dvě věci. Já tady mám 250, 450. Ty motorky vycházejí z motocrossů, je tam rozdíl vlastně v tom podvozku, v pérování. Víceméně to pérování je naladěný jinak, jinak je to to samý. Potom je tam rozdíl v mapování motoru. Co se mi líbí, tak Kawasaki dává takový tři štekry. Je tady bílej štekr, zelený štekr a černý štekr. A ty štekry vám dělají charakteristiku motoru. To znamená, černý to je fakt jako kladivo, to je brutál. Zelený to je standard a bílej je takový jemněj. Ráno jsem se svezl ze 4PADE, která měla naordinovaný černý takový ten štekr, a to znamená výkon opravdu brutální, takový kladivoun, opravdu já jsem to nazval fakt kladivounem, protože ta motorka jela jak hovado, jak píchlý svině, a na můj vkus, hlavně na enduro, takový ty enduro cestičky a průjezd kamení, přejezd klád, přejezd pneumatik, tak tam je to kontraproduktivní, že je motorka ostrá, že je výbušná, to se hodí na motocross, ale pro to enduro to není úplně ideální. Je tady jiná mapa, no a teď, když na tom jedu, tak motorka je mnohem plynulejší. Jsem v pohodě docela se spojkou, dobře se dávkuje, hydraulická spojka funguje dobře v terénu, podvozek není tak tvrdý, takže pro mojich 7-5 úplně v pohodě. U Kawasaki je možný dát si různý štekry, to znamená změnit si palivové mapy. A já tady teď mám tu jemnou a ta je super. Ta jako funguje endurově, není tak štěkavá, tak takový kladivo. Jako předtím na tu ostrou, ta byla úplně k ničemu. Při enduro, to je spíš jako na motocross, ale na enduro už to bylo moc. Tady je pořád cítit, že Kawa vychází z motocrossu, není to úplně nejměkčí, nejjemnější nářadí, ale dá se s tím v té měkké mapě fungovat dobře. Hodně se sklidí a já bych jezdil určitě jenom na tuhle mapu. Tak, máme tu trošku větší výjezd, takový prudkej. Paráda, úplně krásně si člověk nadávkuje výkon, jak potřebuje. Ups, sjezd taky, co se ovladatelnosti týče. Já jsem s tím úplně v pohodě. Kabička se mi řídí moc hezky. Nemám vlastně problém ani se zatáčkama rychlejšíma, ani v kolejích. Jo, když se tomu dá potom, tak to letí opravdu hodně. Ale musím říct, že jsem si spravil chuť díky tomu, že jsem si přendal tu mapu z té ostrý štěkavý na tuhle tu jemnější.